Jsem tu s kamarádem Kristianem. Čovejs. A my si teď vybíráme hru. A asi začneme tím Robloxem, ne? Asi. A druhý video vydáme dneska taky, a ale v cukrárně. Se zapíná taky Roblox. V cukrárně, že jo? Jo, bude. Error. Aha, lidi, takže tak Roblox nefunguje. Nám nefunguje, takže tak natočíme něco s Minecraftem. Asi s možná, nebo dáme něco jiného. Počkej. Lidi. Aby to lidi vidělo i mě. Bum. Aby lidi. Aniška, a teď se na nás ale nepřepojíš. Já vím. Roblox to je error. Tak lidi. Počkej, já jsem. To jsem já. Jo. To jsi Květka. Dobře. Tak lidi, můžeme si tady. Jsem. Už podívat. A my už tady hrajem. Je. Pojď. Daj už jo. Na tady máš. Jo, obrana. Kámo, ty jsi to, já jsem to dlouho nehrál. Ty jsi to hrál někdy? Jo, ne! Jo! Mluvil tak mi říkej Janous, já se tady jmenuju Janous, jo? Já jsem Kamanio každopádně. Ano! A Kristian možná taky budu youtuber. Ty vole! Co jsi to udělal teď? Bye bye! No, děkuju. Tak je. Rip! Lidi, lidi, je to 1-1. Jste mohli teď vidět? Ne. Ne. Ano. Rip Kristoš. Rip. Jo. Ty se sorry. Jo, Kristian je trošku. A jo, na to. Ty, co jsi to se mnou udělal? Sár, Kristi. No, já jsem to pustil. Tak Kristian to pustil. Nevím, jestli vidíte ty ukazovatky. Očividně asi ne, že? Nás nevidíte, že? Nepomoc! Kamo, nás nevidí. Nás jo. Nevidí. Ale jako tyhle ukazovatka. Jaký? No, tyhle. Ne, to vidí, tyhle. Ale prsty nevidí. No. Takže lidi, právě teď je to 4-1. 4-1. A vedu já. Nemáš Ketko. Zabiju Ket. Ne. Bye. Kamo, ty jsi dal jakou? Ale já si taky potřebuji. Já tak budu. Potřebujeme druhou židle. Nemáme. Tak chvilku počkejte lidi. Jo no. My tady ne. Já tady budu. Já no, tady. Kristian tady bude a. Chvilku počkejte lidi. Hello. Možná se říkáte lidi, proč asi nemluvím, že? No. Nevím, sám to nevím. No. Za chvilku budu sámku, možná v té zpokraně to má spět. Co táhneš za obří židle? Což se vám ani nevejde, ne? Co to děláš, ty bláho? Kámo, vy jsi jiná židla všech youtuberů. Kámo, ale není mě. To se za mě nevejde. Kámo, tak odděláme to pravě. Kámo, já jsem mrý. Protože jsem... Plán B. Tam ani nedám nohy. No běž na svou. Yes, já jdu na svou, youtuberskou. Já tak, můžeme jít. Počkej, Honzo, já. Hej. Jož, au, počkej. Go! A já nemůžu. Oh! Co, Rantl? Co je, co se stalo? Oh, nech mě. Ty malý. Pato, jako? Ne! Oh. Jo, každopádně Kristian je u nás na návštěvě!
Ne! Oh! Jsi dovnitř! Ne, kamo! Jo! Jo, Kristian, ty se teda už trošku k sobě. Takže lidi, Kristian je ryb. Už vedu 6-1. Ježiš. Jo, jo, jo. Víš, že jsi řekla taky teď jeho jméno? Jo, to jméno. Doufám, že to tam nebylo slyšet. Takže vidíte na obrazovce reklamu? No, já se na to video pak podívám. Zastává lidi. Lidi, já se na to video pak podívám. Já se taky můžu potom podívat na to video, jaký to je. Nebo dneska se můžeme podívat na to video, jaký to je. Jsem se zachytil, kamo. Je. Pak tam samozřejmě zapnu Minecraft. Ty vole! Já jsem byl, hoho, co jsem to? Kamo, ale ten stůl je smrtelný. Kamo, ale já teď mám počítač. Kamo, dívej, ten stůl je smrtelný. Dívej, ten stůl je smrtelný. Počkejte chvilku, lidi, mám trošku. Jo, on si prostě bere telefon. To se ji nefunguje. To je fakt. No pojď, ty nováku. Zatočil se s tím rádem. Kamo? Jak jsem ti rádem už? To mě už. Každopádně, jestli se na tohle video díváte, tak to je fakt... Kamo, neukazujte to rodičům radši, jinak by nás zabili. Co jsi to řekla? Kamany, co tam děláte? Bum. Ne, ne, prosím, ne. Vyděláme bum! Vyděláme bum! Ale vyhrál. Vyhrál. Já nevím. Hanze, proč? Ty se žrál! Kamanio, proč? Já jsem Kamanio, já rozhodně se nemenuji Honza. Já se jmenuji Gina. Ano, jo, to je jenom přes dívka. Já si to pletu s kamarádem. Jojo. Kamanio? Yes. A proč se na to nemají dívat rodiče? Protože to je error. Strašný. Okay. Já jsem taky. 7-5. Ježiš, tohle mám strašně rád. Ježiš. Je. Jo, to jsem ti dal dobrou. Jo. Potom si vyměníme zbraně. Jo. Kam? Je tam. Doufám, že to vidíte, jak se vybíráme zbraně. Vidíte. Tak tady. Si nějakou vám. Ty, počkej, ty chceš taky, no? Jo. Hele, já si asi dám lidi randoma. Aby vám bylo jasno, tak mám ne, tu... Ne, já si randoma nedám. Kde to je ta moje nejoblíbenější zbraň, která ti může zachránit život? Kam já si vezmu světelný meč? Kamu světelný meč vyhrává. To není světelný meč, víš, já mám Dragon's Breath, která přivolá draka. Vidíš, to je ten drak. Tady ho můžu přivolat. Ježíš, to je tyčka. Počkej, já mám... To jsem nechtěl. Jenom, že lidi, sorry. Jo, lidi, možná už... Nejde a nedáme náhodnou, jak potřeba. Kam dáme tu? Nejlepší je tohle. Dobře. Počkejte chvilku, lidi, já se ještě taky změním. Jo! Ne, to už to předpůjdem na Minecraft. Ne, ještě ne. Tak jdeme poslední hru. Mám portálky. A potom si zahrám Minecraft. Každopádně lidi, ty reklamy už nás serou. Dobrou. Jak mě ještě svítí? Nemej mi. What? Aniška se nepřipojí lidi. Teda. No, on se tam pletl s kamarádkou. Jo. Ze školu. Jo, já chodím každopádně už do 8. třídy. Ty můj! Já chodím do 8. třídy. No dobře, tak chodím do 1. třídy. Já, ale... co má jako být? Co je lidi? I tak můžu natáčet. Sice YouTube je o... Nevím. 12, ale...
Je, YouTube je 12. Ona si to furt plete s kamarádem. Ona si to furt plete s kamarádem. Počkej, kolik to máte video? 10. 15 minut to musí být. Minimálně. Ne, musí, Kristi, jinak to tam nejde vydat. Takže dejdi... Maximálně 10 minut, jinak to potom nejde vydat. 15! Tak 15. 25. Tady, tuhle. Tam nic nemáme. Tam máme zlatý záchod. To jsem udělala já. Kámo, počkej, pora. Kristi, já jsem pokračovat. Tam udělala kladivou. Kristi, já jsem tam udělala kladivou. Ty. On se dodlá rudlík. On se počkej já. Vezme už. Takže počkej. Ne, ty nevíš, co tady chci stavět, Kristi. Počkej. Já potřebuji se nějak otočit, jak se otáčí, jako jo. O, ty máš nějaký vysoký speed, Honzo. Ne, Kristián, to nechci, počkej. Musíš to tu se podržet. Ježiš, co tady je? Honzo, to jsi tam jsem dal ty. Co? Tyhle ty obvody? Ne. Slimy nehoří. Každopádně Kristián. Aneška je úplně. Kristián. Já se to pletu taky s kamarádkou. Jo, on má úplně stejnou kamarádku ve třídě. Je to divný, ale OK. No, je nous. Počkej, já se jdu podívat za nousem. Jo, se jdu podívat, kde je. Lidi, okud. Wow. Wow. Do ní nemůžu trafit. Ale ani ty neumřeš, protože teda Janousi Janousi neumře, protože my máme to kreativ. Hele, co jsem vyrobil. Ten krásný záchod. Tak lidi. Každopádně to už tady Boj. Má. Boj. Nechci. Doprčej co lidi. Sorry, ale to musíte to respektovat. Mám moc her. Na natáčení, co je? Prachy chceme. No za dělaj. More, chceme prachy. Bro. Jasně, nechcem, jdem do Minecraftu. Bro. Lidi, serus, ale... Jo, my za chvilku asi... Teď končíme čau. Serus. Jo, serus. Teď končíme čau, na shledanou, dámy a pánové. Dámy a pánové, můj pozdrav je serus. Sorry, ale je to prostě serus. Na serus, hej. Ne, prostě serus. Tady se sedí. Lidi, prostě serus. Jo, serus. Berus. Tenhle skin se... Tenhle skin se hodí v téhle době. Akorát delší rukav a hodí se k téhle. Já tě ho plně udělám. Teď někde můžu najít, ale bude to jiný tričko. Ne, to je jak chceš mít velkou postavu. A tě nechám tohle. Tady oblečení. Každopádně lidi, vůbec nespíme, my makáme, že makáme, my na sobě makáme, my nespíme, každopádně mimo videa, co si o sobě myslíte, že já nevydělávám prachy mimo videa, já právě že mimo videa hraju furt hry a vylepšuju si to. Teda, no někdy čumím na youtubery, ale to nechte na mě. Počkej, ne, já vím. Stavím si tady zlatý bazén. Okay. Zlatý bazén si tady stavím. Což nějaký plášť?
Tak chvilku počkejte, ale berte si to osobně. To bude trvat. Šup. Už dopadně lidi trošku tady mám v tom bordel. Kristián pomáhá Anešce. Uh-huh. Teda Janousovi, já si to pletu lidi. A já se jdu připojit na... Kamanium. Kamanium. No, segra se jde připojit. Janous. Segra, ano. Možná to přijde jako jméno Aneška. Ne, není to jméno. Není to Aneška. Nepřijde. Hambáč. Jo, ano, jsme hambáč, teda Janus. Ne, a lidi. Ňami, ňami, ňami. Já nevím, tak je hezká. Co jsi řekl? Je hezčí než ty. Každopádně, Aneška mě teď zbyla, to se zase au. Jaká Aneška? Teda Janous. A teď ta Aneška ze školy. Jaká Aneška? Ze školy jeho. A víš, že tam máš zombíka? Jo, to mě nezajímá. Tamko. A víte, že by to jde do stejné školy? Jo? Ne, ne. Každopádně lidi, my s Kristiánem vůbec nechodíme do stejné školy, ne, a než Janous si nevšímejte, proč tady mám tolik staků, Kristi, hele, co tady mám, Kristi, pojď za mnou, Kristi, pojď za mnou, hele lidi, tady mám tu na staku. Počkej, kolik tam je, 17. Takže... Duše moc! Takže lidi, my musíme končit, takže čau.